do obchodu a ptá se, jestli nemají zkaženou mrkvičku. Mamočka mi řekla, že ne. Domů vyspí se, jde tam druhý den a ptá se, jestli nemají zkaženou mrkvičku. Mrkvičku. Mamočka řekla, že ne. A když šel králík domů, tak prodavačka se říkala duchu, že když jí tak chce, tak mu jí objedná. Králík tam jde třetí den a ptá se, jestli nemá zkaženou mrkvičku. Prodavačka řekla, že jo. Zabavuje se o vchod, řekl králík. Hygienik.